To jsou středeční zprávy s datem 25. září. Vítejte u nich. Pokud projíždíte po silnici 1/13 u Bílého kostela, připravte se na zdržení. Dopravu tu kyvadlově řídí semafory nebo pracovníci s ukazateli. Na rušné silnici opravuje ředitelství silnic a dálnic část mostu. Práce jsou rozděleny do několika etap. Na mostě byly špatná ložiska a poškozené mostní závěry, takže dochází k výměně těchto prvků. Železobetonovou konstrukci odstraňuje ŘSD pomocí vysokotlakého vodního paprsku, takzvanou hydrodemolicí. Díky tomu se vyndají dva mostní závěry a nahradí se zcela novými. Hydrodemolice je inovativní metoda. Velkou výhodou při odstraňování betonu pomocí vysokotlakého proudění vody spočívá ve vyloučení otřesu bez narušení statiky okolních struktur. Nedochází tak k poškození armatury a ke vzniku mikrotrhlin. Specifikace jsou, že první dva měsíce, což byl červenec a srpen, se pracovalo pod mostem, kdy se měnily ty ložiska za provozu, takže tam řidiči nepoznali, že se tam něco děje, kromě dopravního značení, která byla snížená rychlost, a vlastně teď až září vlastně stavbaři museli jít nahoru na most, kde začali bourat vozovku a musí vyměnit ty mostní závěry. Dopravní omezení potrvají ještě několik týdnů. Dopravu v těchto místech řídí buď semafory nebo pracovníci ŘSD. Přes noc od 6 do 6 to je řízeno semafory a přes den od 6 do 6 je to řízeno osobami, které tam mají terčíky a zastavují vozidla. Pokud tímto místem projíždíte, počítejte s několika minutovým zpožděním. Nejhorší situace bývá v ranních a odpoledních špičkách. Práce jdou zatím podle harmonogramu. Komplikace se dosud nevyskytly. Pokud toto tempo vydrží, silnice bude bez omezení letos v listopadu. Aneta Punčuchářová, televize RTM+. Pokračujeme novinkami ohledně koaličních vyjednávání. Starostové a Spolu v Libereckém kraji vytvoří 9 týmů, které proberou hlavní programová témata. To by prý mělo umožnit další debatu o personálním obsazení jednotlivých resortů. Také by to mělo ukázat, jestli existuje v resortech programová shoda.